Porovnávání čísel, strana 6, cvičení 4. Přečteme si zadání. Ze zadaných číslic vytvořte co největší a co nejmenší čísla. Tak, podíváme se sem zadané číslice 1, 2, 3, největší číslo, ale tady bych asi si dodal. A teď nevím, jestli budu mít pravdu, že každou tu číslici mohu použít pouze jednou. Tak já si přidám ještě tohleto pravidlo. Bylo to v tom předchozím cvičení, tak já to ještě jednou zopakuji. Tak největší bude mít na místě stovek největší číslici. Takže to je tr trojka. Tak, trojku jsme použili. Na místě desítek bude další největší číslice, to je v tuto chvíli dvojka. A tady nám zůstala na místě jednotek jednička. Takže největší číslo z těchto by mělo být 321. Nyní nejmenší, takže musím uvažovat obráceně. Na místě stovek nejmenší z těchto číslic, opět z těchto dvou číslic vybrat na místo desítek to menší. A tady nám zbude. Takže nejmenší z těchto číslic. Číslo, které můžeme vytvořit, je 123. Zkusíme ještě jedno, potom si dáme řešení a ten zbytek zvládnete sami. Tak největší, takže musím mít na místě stovek největší číslici. Tak, potom další největší a potom ta, co mě zbude. Výborně a teďka nejmenší, takže obráceně uvažuji nejmenší číslice, potom ta menší z těch dvou a to co mě zbude. Tak tady z číslic 692 byla bylo možno největší číslo se stavy 962, nejmenší 269. Tak co to řešení? Je to tak? Jo, je to tak a to moje doplňující pravidlo, že se všechno může použít jenom jednou, každá číslice, tak to je také správně. Tak, bezvadný. No a vy se pokuste o ta další řešení.